Pro letošní Vánoce máme připraveny dva vánoční stromy na výzdobu Královéhradeckých náměstí s tím, že na Velké náměstí bude umístěna jedna jedle a na Masarykovo náměstí to bude smrk. Bude to smrk stepilý, který bude z oblasti městských lesů a ta jedle ta pochází od soukromé dárkyně z Černožic nedaleko Hradce Králové. Instalace vánočních stromů a jejich vlastně pokácení a převoz do Hradce Králové bude první úterý před první adventní nedělí, tak jako obvykle, to znamená, že letos to vychází na 23. listopadu. V souvislosti s tímto převozem prosím všechny řidiče, aby v případě, že potkají tu naši kolonu, tak aby co nejvíc dbali pokynů pracovníků technických služeb a doprovodných vozidel.